dobrý večer. Tak protože máme dneska našlapáno časově, tak já udělám takovou poměrně velkou zkratku. Vy jste navíc poučení tady v Boskovický, protože předpokládám, že už část lidí tady byla. Ale mám za úkol trošičku od jedné paní, myslím Novotné, za mnou přišla po přednášce a říká, je škoda, že jste neřekl aspoň o každé knížce něco, já jsem tady poprvé a nevím nic. Kdyby náhodou tady byl někdo, já se dneska to fakt zkrátím na pár minut, kdyby náhodou někdo nevěděl, čím se vyznačují ty Pierrovy knížky, to znamená, vezme tady někdo dceru a tak dále, neví, co jí má vzít jako domů nebo něco podobného. Já vždycky říkám, že není vůbec špatný začít tou cestou, která je novela, je to krásná, barevná, pohádková kniha, už tomu teďko říkám, protože myslím si, že každý z nás prožíváme nějakou pohádku a ta cesta je famózní v tom, že spousta lidí si rozpomene na svoji minulost, na to, co už ho jako minulo a myslel si, že už to někde zapadlo a Pierre tam paradoxně úplně vytahuje věci, který jsem zažil podobný, velmi podobný taky a hodně se mi rozsvítilo, protože jsem si najednou vzpomněl na věci docela důležitý z mýho života a uvědomil jsem si, co to všechno pro mě znamená, co pro mě znamenal můj dědeček a podobně. Myslím si, že to je to takový svišťák, takový průlet. Jedna paní mě říkala, nevěřila jsem vám, že když začnu číst, takže nepůjdu spát, takže druhý den si vzala volno do práce, protože fakt četla do druhého dne. Někdo to takhle má, někdo mi zase řekne, no já normálně přečtu 4 stránky a jdu spát, takže jak kdo, takže zase úplně všemu není potřeba věřit. V úvodu zaznělo, že vám to budou vymlouvat ty knížky. Hodně bych vám chtěl vymluvit Den svatého Ignoráta, to už asi znáte, předtím jsem varoval několikrát, je to román a je to román pro dobře motivované čtenáře, pořád to opakuju a stejně na to někdo nebere to v úvahu a přesto si to koupí, pak mi říká, co to je za dřinu, to je fakt jako, s váma je to těžký taky někdy. Je to fakt těžký to čtení, ale ta odměna teda je, ta stojí za to, to je jako... To je dílo. Já bych řekl, že když se potom ptají lidi třeba, hlavně chlapi, jo, jestli číst tohle nebo tohle, je to tak, že pokud si chcete hrát se svojí osobností, začít se poznávat v zrcadle, začít vlastně nějakým způsobem chápat, proč ti druzí jsou vlastně divní, nebo proč se nám vlastně děje něco dokola, dokolečka, tak na to je to úplně perfektní, protože tam to zrcadlo je docela přesný, tam jako se fakt můžete spatřit. Pokud to začnete číst, a nespatřujete se tam, tak vydržte, ono to přijde. Ale co bych chtěl určitě udělat, na tuhle tu knihu jsem si dneska dal tak pár minut, je to psychologie souhlasu, protože dnešní téma celkově bude velmi zajímavý. Myslím si, že to po těch volbách, on to Pierre možná vystihne mnohem líp než já, kdybych se do toho zavrtával, takže se do toho zavrtávat nebudu, ale co se mi líbí v současné době, že dochází k jakýmusi probuzení toho národa, jo, těch lidí tady v té kotlině, že paradoxně, ať se děje, co se děje, máme různý názory v tom národě, pořád se nemlátíme po hlavách a vypadá to, že je to lepší a lepší. I přesto, že se nás na dálnici občas někdo pokusí zabít svojí nevnímavostí, tak je zase spousta lidí naopak, kteří vnímají víc a víc. Já jsem si pro vás jenom připravil takovou malinkou ochutnávku z knihy Psychologie souhlasu, protože se lidi ptají, co to vlastně je. A já říkám, je to potrava pro chlapy, to je první věc, protože je to naprosto krásně racionálně psaná kniha. No a postupně jsem stejně zjistil, že pro ty ženský tam je těch příběhů habaděj, že to je právě takovýto vyprávěníčko příjemný, takže, ale že nám to nedoporučuju, protože budou nadávat, chlapům to taky nedoporučuju, protože řeknou, že to tam nenašli, to, co jsem říkal. Nicméně stejně vám jenom řeknu jednu věc. Pierre tady hned na začátku kapitoly porozumění. Já jsem si tu kapitolu vybral proto, že jde o to, aby jsme si opravdu začali nějakým způsobem rozumět. Aby jsme si mohli vycházet vstříc, stejně jinou cestu nemáme. Jestli si všímáte na ty tlaky, východ, západ, sever, jih, politika, zájmy, litium, furt se něco otevírá, furt něco někde, vodu nemáme svoji prý už ani, jo, lesy už pomalu nemáme a tak dál. Je to věc, kdy myslím si, že musíme začít u sebe a tady třeba hned na začátku, tady cituje Pierre jednu větu z Junga.
porozuměním se uvolňujeme z nadvlády nevědomí. A teď následuje celá ta nádherná kapitola, která fakt jako dokáže překvapit. Asi by bylo nesmyslný, kdybych tady celou četl, ale já vždycky jenom řeknu takový kousíček. Kniha I Ching v hexagramu číslo 29, což je hlubina, nebo propastnost nějaká, pojímá lidské bytí jako světelné principy, srdce, duši, rozum, které jsou uzavřeny v temném principu tělesné schránky. Také Evropan přirozeně chápe rozum jako vysvětlující, tedy světelný princip. Rozum, Lucifer, jako nositel světelného prvku, je tedy cosi, co má ve své moci vrhat kužel světla do jinak temných oblastí a zároveň sugeruje, že právě toto vržené světlo má ve své moci přivést nás k poznání. A tak dále, a tak dále. Jestli jste tomu nikdo nerozuměl, tak to nevadí. Na tu knihu mimochodem, je ono to není žádný, jak to říká rád, když o něčem říká, že se to tak jako samo čte, nebo samo se to jede, takže to nejsou ale omalovánky tohle, to žádný. Jo. To není jako jen tak. A ještě jedna taková malá poznámečka k tomuto, v té samé kapitoli pořád. To znamená, tu knihu I Ching jsem citoval právě hlavně proto, že se někdo ptal, jestli, mě se ptal jeden pán, takový krásný medvědí hlas, takový rozvážný, a říká, a je tam opravdu něco, nad čím se dá skutečně zamyslet? Jsem říká, tam nic jiného vlastně dělat ani nebudete. Tam, tak byl spokojený. A tady ještě mám poslední věc, protože když už mluvíme o tom přesvědčení, tak tady je velmi zajímavý odstaveček, jenom abyste viděli, jak umí ta kniha jít až na ten kořen. Jestliže přesvědčení potřebuje jistý čas, aby uzrálo v hlubinách bytosti, kolik času asi potřebuje lidská bytost k tomu, aby dosáhla porozumění? Co všechno musíme prožít, poznat a naučit se, abychom ocenili moudrost našich předků, kteří nám v jazyce zachovali nenápadnou zprávu o tom, že porozumění je to, co následuje právě až po rozumění. Stejně tak, jako poznání následuje až po znání. A takhle si hraje s tím jazykem. V téhleté knize mimochodem je zajímavý, že vždycky, když ji čtu, tak se ptám Pěra, jestli to nejsou překlepy, jestli to nejsou a on mi říká, to jsou archaizmy. To jsou vlastně věci, které pomalu se vytrácí z jazyka a on je tam znovu pomalu vsouvá, že jsou velmi zajímavý. Najednou to tam pěkně docvakává. Takže pro takový ty, kteří se chtějí někam zahrabávat, šťourat, rejpat, trošičku se s něčím zabývat, myslím si, že ta psychologie souhlasuje materiál na hodně dlouho, ale jak říkám, varoval jsem předtím, může to být klidně i úplně nesrozumitelný. Chtěl jsem to vzít letem světem, jediná věc, kterou bych si přál, aby když se lidi nějakým způsobem střetávají, aby si prostě víc a víc porozuměli a dávali si ten prostor. Jestli ty knihy k tomu můžou napomoct, budu strašně rád. Děkuji za pozornost. Tak dobrý večer. Já bych se pokusil teda nějakým způsobem uchopit to téma, které tady bylo už několikrát zmíněné a vlastně nebylo vysloveno. Pravděpodobně všichni víte, jaký to je téma. Tak ho tak nějak necháme. Třeba se vynoří samo. Mě někdo vyprávěl, jak v Německu postavili fabriku, která měla zaměstnat 10 000 Němců a měl tam být vyšší management 100 Japonců. Že to byla nějaký holport mezi Němcema a Japoncema. Načež přijelo těch 100 Japonců a ta německá strana řekla, my potřebujeme teďka s váma podepsat smlouvu, takže prosím vás, kdo z vás je generální ředitel? A Japonci řekli, to my teďka ještě nevíme. My teď tady tak nějakou dobu, možná měsíc, ale možná třeba rok, budeme fungovat a zjistíme, kdo je náš generální ředitel. Ty Němci z toho byli tak štajf, že zrušili tu smlouvu prostě. A tak je to i s tím tématem.
některý téma můžeme pojmenovat, můžeme ho jaksi explicitně vyjádřit a některý stejně v tom vzduchu visí, stejně je přítomno nějak. A nejhorší, když se to úplně mine. Takže my, když jsme se právě domlouvali s Vítou, tak já jsem říkal, víš co, já bych navrhoval, pojďme se zaměřit na to. Protože všimněte si, zkusme si jenom si to trošičku si toho víc všimnout. Velmi je naše pozornost obecně připoutávaná k něčemu, co se tváří jako racionálně, dokud to nezačneme zkoumat. Třeba to, že se ženy konečně cítí bezpečně, se dozvídáme v televizi. Krev je vlastně modrá. Znamená to, že naše ženy jsou šlechtičny a proto se mohou cítit bezpečně, nebo... Chci tím jenom říct, že když se člověk začne ptát racionálně na ty sugestce, které se na něj valejí, tak možná ho napadne, že třeba až tak racionální to není, jenom že se tomu jako říká, že to je racionální. Možná, že ve skutečnosti to je totální chaos a anarchie, která ale svoji právoplatnost zaštiťuje racionalitou. A tak jsem právě říkal, pojďme se zaměřit na to, co je pod tím, co je tou skutečnou potřebou duše. Což, protože dělám terapeuta už přes 20 let a zjistil jsem, že člověka neuspokojí to, že vydělává peníze. Jo. Jako to, že někdo je neuspokojený, protože je nezaměstnaný. To bych ještě pochopil. Ale potkal jsem stejné množství lidí, kteří jsou velmi nespokojení a vydělávají dobrý peníze. Co napájí po této stránce duši? To není racionalita. Racionalita z našeho světa, nebo spíš racionalismus. Racionalita je dobrá věc. Ale racionalita je selský rozum. A řekněte mi, kde se dneska ještě setkáváte se selským rozumem? Jako asi na úřadech velmi obtížně. Čím jdete vejš v těch strukturách, tím míň selskýho rozumu potkáváte. Ale to, čemu se říká racionalita, je ve skutečnosti racionalismus. A myslím si, že by se tomu dalo říct nějaký únik, vlastně únik od reality. V podstatě je to únik od reality. A tak ten Jung mě potěšil tím, že potvrzuje moji zkušenost. On říká, duše potřebuje něco, čemu on začal říkat symbolický život. Symbolický život. Jinými slovy, velice často se člověk ptá, kde je ten smysl? Kde je ten smysl? Můj kolega mi řekl, tak asi před 2 lety. Já jsem ho dlouho neviděl, pak jsem ho potkal, říkal jsem mu, člověče, promiň, ale ty jako vypadáš strašně. Vydržíš ještě vzhůru, jako? On říkal, já si taky připadám hrozně, jako. Já makám 20 hodin denně. A já jsem se ho ptal, proč? On je taky psycholog. A mi říkal, já vlastně už ani nevím. Já když jsem se naposledy ptal právě sebe sama, proč tímto způsobem pracuju, tak jediná odpověď, která se mi zdála, že jako má hlavu a patu, tak to bylo, abych mohl v těch zácpách na té dálnici sedět v lepším autě. Ale to nenapojí duši. To nedá duši pocit smyslu. Je to něco jako, myslím si, to je ten racionalismus, on vlastně vysušuje tu duši, jo. Kdybychom se na to podívali, a to rovnou přejdu k tomu symbolismu, jo, k tomu symbolickému způsobu nahlížení. Duše je vlastně sama o sobě zvlhčující a vlhká. Je to něco jako, co zalévá ten svět, jo? Co ho jako provlhčuje, zatímco ten racionalismus ho vysušuje. A
jestliže převažuje racionalismus nad duší, tak je náš svět vysušenější a vysušenější a začne připomínat poušť. Vyprahlou poušť, jo. Proto někdo řekne, že je vyprahlej. Jo, má žízeň prostě po smyslu. Má žízeň po něčem, co by ho nějak napojilo, co by mu dalo nějaký jiný smysl. A proto je zvláštní. U nás máme v Černošicích takovýho chlapíka, který je napůl bezdomovec. Ale on vlastně, když se pohybuje tím prostorem, tak do něj vnáší poezii. Spousta bezdomovců, to je jako jiná píseň. Jo. Tam vnáší celý smrad zvláštní. To je jako základní věm, který můžete mít. A tady ten ne. On připomíná už takového moudrýho kmeta, takového starce, který jako kdyby měl ten život za sebou, jako ne život, ten svět. Jakoby ho svět už vlastně ničím nepoutal. On tak jako prochází tím světem jako poutník, jako by to byl poutník. A on vnáší jakýsi druh symbolu do toho prostoru. Zatímco všichni ostatní, neříkám, že úplně všichni, jo, ale většina ostatních se tak pohybuje v rámci toho standardu. A najednou to krásně vidíte ten rozpor, jo, nebo ten rozdíl, že tady je chlapík, dlouhý fousy, dlouhý vlasy, celý bílej, takový jako moudrý děda, který tam tak jako projde kolem té popelnice, prozkoumá v klidu, jako, co tam vlastně je. Něco si vezme třeba, má takový baťoch hezký. Jo. A kolem něj chodí ty roboti. Jo, my jako roboti, vlastně, kterým chybí to hlubší symbolické napojení. A to je asi to, co říká Jung, jestliže člověk už se socializoval, jestliže člověk už přijal nějakým způsobem, nebo přijal, má svoje místo v té společnosti nějaký, tak potom přichází otázka po tom smyslu, po tom symbolu. Můžu vám říct, že když vidím člověka, který ke mně přišel na konzultaci, a opravdu vidím, že je skutečně bezradný, protože už nedovede nic jiného, než vysvětlovat sám sobě, proč žije jako robot, a můžu vám říct, že velmi často toho člověka ani nemusím upozorňovat na to, že žije jako robot. On mi to klidně řekne sám. Já žiju jako robot. A pak to vysvětlí. A já se optám, taková první otázka. Proč žijete jako robot? A on vysvětlí, proč žije jako robot. A vysvětlí to chytře. Má hypotéku, má děti, jsou na škole, tamhle to splácí, tamhle tohleto. Když se projeví, tak přijde o práci, a když přijde o práci, tak nebude splácet tu hypotéku a potom se hodně odstěhuje ta manželka a potom se na něj vykašlou ty děti. Perfektní vysvětlení. To vysvětlení nemá žádnou chybu. A já někdy těm lidem dělám takovou prostě podpásovku, že se jich znovu zeptám. Proč žijete jako robot? Já se vás neptám na tohle vysvětlení, protože to mi jenom vysvětlujete, jako, jak vy si to vysvětlujete, jinými slovy, jak si to omlouváte. Jaký alibi jste si našli pro to, abyste mohli žít jako robot. Ale já se vás ptám na jinou věc. Jo. Mně se hrozně líbilo, jak to říkal jednou Jarda Dušek, že jo, když koupil svojí malý dceři šaty někde na dovolení a oni tam byli se sousedama, který nebyli na tom finančně hůř. On je to v hlavě, že jo. Mysleli si, že to tý dceři koupit nemůžou. A tak ten Jarda koupil tý svojí dceři ty šaty a řekl jí, prosím tě, neukazuj ty šaty tý Evičce. Když tam za 2 hodiny přišel, tak samozřejmě dcera ukazovala šaty Evičce. A on tenkrát ještě jako, taky se všichni učíme, takže on ještě nechápal některé věci, které dneska už chápe, a tenkrát se rozlobil na tu svoji dceru. A vysvětlil jí, proč se na ní zlobí. Protože přece jí řekl, aby tohle takhle nedělala. A ona to takhle udělala. A on jí řekl, chápeš, proč se na tebe zlobím? A ona mu řekla přesně to, k čemu bychom se měli vrátit taky. Ne, já to nechápu. Protože ona chápala vysvětlení, ale nechápala, proč on se zlobí. To jsou přece dvě úrovně. Já si můžu vysvětlit, proč žiju jako robot.
A přesto to nevysvětluje, proč žiju jako robot. Jenom to omlouvá. A ta moje duše, to je totiž na ní to pěkný, jí tyhle vysvětlení vůbec nezajímají. Pro ní jsou to, je to prázdný. Zatímco v momentě, a takže si občas říkám u těch svých klientů, když takhle přicházejí, a ještě ani tohle nechápou, ještě i na tohle furt jako jim naskakuje ten rozum, a furt by to jako tím rozumem brali, tak já pak udělám ještě jako horší věc a řeknu jim, proč jste se narodil? Proč jste se narodila? Protože se pokouším ty lidi přivést k tomu, aby si položili tuto otázku po symbolickém smyslu svého života. Po tom symbolickém významu. Po tom, co je skutečným důvodem naší přítomnosti na této planetě. Tímto důvodem není to, že tady máme domy a jezdíme tady autama. To je následek. To je něco, co jsme si tady jako udělali, jelikož se nám zdálo trochu blbý, aby na nás furt jako pršelo, anebo sněžilo, anebo aby jsme spali v blátě, jako to dělají zvířata. Tak se nám zdálo, že jako nejsme úplně stejný jako ty zvířata, tak proto jsme si to takhle zařídili. Jo? A teď s tím máme velký problém. Protože příroda nehledí. A když si uděláte v domě dům takový, že vám do něj prší, tak za chvíli vám do něj sněží. A prostě ona, ta příroda je tady 24 hodin denně. To nějak tak nedává nám ten klid. A když se tedy dotknu toho nejpodstatnějšího, toho úplně nejpodstatnějšího, čeho je možno v tomto smyslu se dotknout, tak je to pravá příčina, proč tady jsme, proč jsme se narodili, se jmenuje láska. Dokonce jsme se to učili už v 5. třídě. Říkalo se tomu sexuální výchova. A tam je to krásně vidět. Paní učitelka neřekne, víte, existuje mezi lidmi a taky mezi mužem a ženou něco jako láska. Ne. Máme pohlavní orgány, jsou rozmnožovací orgány, které mají. Tam je ten rozdíl. Jo, tam je ten rozdíl. Já jsem uváděl v jedné své knížce o tom Indiánovi, že když přišla paní učitelka nás učit dějepis, tak ona se dopustila takového pedagogického omylu. Ona na tabuli pověsila obraz od Zdeňka Buriána. Byl to obraz pračlověka, který obrábí pěstní klín. A z toho obrazu totiž něco vyzařovalo. Ten obraz něco vyzařoval. Něco úplně jiného, než co povídala ta paní učitelka. Protože ona řekla, pračlověk žil v tlupách, dorozumíval se z křeky. A já jsem ji úplně přestal vnímat. Já jsem se nořil do toho obrazu, protože tam nebyl idiot. Tam nebylo nic jako tupýho, co žije v tlupách a dorozumívá se z křeky a takhle mlátí o sebe kamenama. Náhodou přitom prostě se vyrobí pěstní klín. Jako. A on teprve v momentě, kdy si to vrazí jako do nohy, tak zjistí, že se s tím dá něco jako rozbít. A pak jsem měl ještě, když jsem, to už jsem měl teda mnohem později, takovej sen, že jsem se sám stal tím pračlověkem. V tom snu ta duše mi dala ten dar, že jsem mohl se jako vcítit do té situace toho pračlověka. A teprve v tom momentě jsem pochopil, jaký nesmysl nám tam povídala ta paní učitelka. Protože ten pračlověk byl v tak hluboký koncentraci, v tak hluboký kontemplaci, v tak nesmírném soustředění a tak veden, jak si tím božským hlasem v sobě, že on přesně věděl, co dělá. Bylo to něco velmi podobného, jako když ten tvůrce je dokonale pohroužen do toho, co, čím se právě zabývá. Do té jedné jediné činnosti, do té jedné jediné aktivity. Ta nejhlubší kontemplace tam byla přítomná. Že vlastně on byl spojený i s tím kamenem. Tam nebyly žádný pokusy. Přesně. Byl jako ten Michelangelo, který řekl, že ta socha je v tom kameni a on musí jenom odstranit to, co tam jako překáží. Tu sochu tam rovnou vidí. Tak zhruba takhle to bylo. A proto vlastně toto, řekněme, tento symbolický život je něco, co se nesmírně bolestně vytratilo. Neboť
Teď řeknu to, co, tu protiváhu. To, co ještě v 19. století symbolický život byl nějak přítomný, sice už jenom živořil, nebo od, asi to víte, že jo. Když pozorujete ten vývoj té racionality nebo toho racionalismu, tak on je samozřejmě postřehnutelný v dějinách lidstva, ale největší takovej ten, ono je to jako když máte v tom těle problém, že jo. Ten problém tam chvilku může tam bublat dost dlouho, než se projeví tím symptomem. A pro mě první symptom racionalismu je francouzská revoluce, kdy najednou to ego řekne, a já na to kašlu. Se tady nebudu řídit nějakým jako pravidlem nebo nějakou tradicí, nějakou domluvou, něčím, co tady lidstvo miliony let jako společně tvoří. To mě vůbec nezajímá. Jako, proč by se měsíce měly jmenovat takhle a proč by měly mít počty takovýhle? Ne, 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 takhle to udělám a takhle a tobě se to nelíbí, tak tamhle gilotina, pojď, šup, nashledanou. Jako. Jo, jakoby zvláštní druh své vole, jo, která postupem času se jeví, jako by to bylo něco normálního, jako by to bylo něco jako... No jako, vlastně jako kdyby to bylo normální. A mezi tím vlastně se vytvoří svět, ve kterým, jak to řekl ten můj kolega, pracujeme vlastně jenom proto, abychom jako, když otočíme kohoutkem, aby tekla teplá voda. Když pak neteče, tak jsme z toho úplně v hajzlu. Jsme pracovali, obětovali jsme všecko úplně. A on neteče ta teplá voda, jo. A teď ještě, nebo třeba já vždycky, když vidím lidi, jak takhle jsou třeba ty autobus mešká. Zkuste to sledovat, jako. Kde je symbolická vize, smyslu? Neboť, kde lidé ještě tuto vizi mají, tak oni prostě přijdou na zastávku, tam si sednou, čtou si noviny, povídají, v pohodě, jako. Pak tam přijde Evropan, že jo, a řekne, kdy to jede? Jede v Peru. Indián řekne, ono to přijede, dřív nebo později, prostě přijede. Myslím, že v Japonsku došli nejdál, že jo? Tam už stojí na tom konkrétním přesném místě. Teď mi někdo říkal, že zpoždění vlaků v celém Japonsku ročně jsou 3 vteřiny. Tak, a tam už to máte tak, že když si jako stoupnete na to nástupiště a nejste přesně na tom správném místě, tak ten vlak, tak do něj nenastoupíte. No, protože ten vlak vám ujede, jako. Že tam musíte být synchronizovaný s tím systémem. Tam nikdo už jako nehledí na vás. Takže já tak rád vždycky sleduju ty lidi, jak se začnou rozčilovat na tím, že tramvaj nejede. Jak to, že nejede? Jako, já musím poslouchat svýho šéfa. Mně se můj šéf neptá, jak se já cítím. Já zařezávám v open space. A tady nejde tramvaj. A já si říkám, tak si kazíte život v open space a teď si ho kazíte ještě teď? Pak si ho budete asi kazit doma. Já jsem teď slyšel případ o jedné paní, který nebylo ještě ani 60 let a prostě umřela u televize. Že se jí zastavilo srdce. A já jsem nějakou dobu jako mohl sledovat její životní styl. Ten spočíval v tom, že vykouřila denně asi 30 až 40 cigaret. Jediné, co dělala, řekněme, trochu kreativnějšího, bylo, že luštila sudoky. A jinak seděla a pozorovala ten kanál, ten nejhorší. Každý si tam dostaňte. Který považujete vy za nejhorší. Já mám tenhle ten, který nebudu jmenovat. A protože to takhle dělala několik let, tak jí to samozřejmě muselo zabít. Protože kde je ten vnitřní, kde je to vnitřní napájení, kde je ten vnitřní zdroj? A takže my žijeme vlastně ve světě, přijali jsme ten způsob toho života ve světě, který není napájený vnitřním smyslem. To znamená, že jsme hladoví a žízniví po něčem, co by ten smysl, to znamená ten symbol, kde by byl ten symbol. A je nejhorší, že když se nad tím zamyslíme ještě trošku dál, tak vlastně ten jediný, ani to není přece symbol. Když někdo přijde a vidí kopec, tak by někdo tam například mohl vnímat krásu, ale Evropana zajímají, jestli tam je litium, anebo měď. A jak se tam postaví silnice a komu to patří, jak by se mu to dalo ukrást, co nejlepším jako ziskem.
A ono to je málo. Pokud jsme vlastně svůj svět redukovali tímto způsobem, tímto směrem, tak je to vlastně strašně málo. A proto bych řekl, že je velmi krásné, že se ozývají a naprosto zřetelně je zjevné, že lidé pociťují někdy vědomně, někdy podvědomně, někdy zcela nevědomně touhu po naplnění smyslem. Já nevím, jestli jste si všimli, protože poslední velký mýtus, řekněme křesťanský, poslední velký mýtus, už dneska taky není tak živej, jako byl ještě před 100 nebo 200 lety. Jo, dneska už je, ještě furt je, jako svým způsobem velmi, velmi hodně lidí jím žije, ale je to čím dál komplikovanější, protože to je vlastně ten druhý pol té racionality. Ona ta racionalita skutečně nějakým způsobem narůstá. To znamená, že ten člověk dřív si myslel, že na téhle hoře žijou bohové, protože do ní práskají blesky a skrze blesky mluví bohové. Dneska už ví, že v té hoře je železo a ona k sobě přitahuje blesky. Takže bohové už nemluví. Přestali mluvit. Všechno máme vysvětleno. Všechno jsme jako pochopili a jak jsem řekl, nic nám to nedává. Jo. Myslím si, že, nevím, jestli jste to taky pozorovali, ale před tím rokem 2012 byl zvláštní nárůst, tam to právě bylo vidět, to je ohromné touhy symbolu transformace 2012. Těch dohadů, jo, my jsme tenkrát, že jo, my hrajeme už dlouho divadlo a skutečně, kolik bylo otázek, jo, co teda bude, roztrhne se země, bude záplava, budou zemětřesení, jako Bůh se stoupí a všechno rozbije, nebo jak to teda bude, nebo... Lidi tím dost žili a myslím si, že to je ten problém, že na jedné straně bylo vidět ta hluboká a silná touha po něčem, co nás přesahuje, po tom symbolu, po tom mýtu. A na druhé straně ten rozum, který to chce pochopit. Jak to teda bude? Jak to bude? A když se dneska člověk ptá, jestli existuje něco, jako nějaký paradigma, nějaký obraz, nějaký symbol, něco, co by... Protože samozřejmě asi bych ještě měl říct, že a zdůraznit, že jednak člověk žije svůj individuální symbolický příběh. To znamená, že každý se sám sebe musí zeptat a svýho srdce. Proč jsem se narodil? Já když jsem se ptal svýho otce, do dneška si to pamatuju, protože on mi nasadil brouka do hlavy hned už jako dítěti. Řekl mi, nejlepší by bylo tady nebýt. Mě řekl ten otec. No to bylo nějak tak, já jsem se pořád ptal, proč ty pořád kouříš tolik těch cigaret? On mi řekl, mě to uklidňuje. Já jsem mu řekl, proč se radši neuklidníš sám? Pak následovala nějaká lehce emoční debata. Pak jsem mu řekl právě, že ty cigarety vlastně nepodporují to zdraví. A on řekl, že on by tady raději nebyl. Což mě teda hodně, tak jsem mu řekl, tak proč teda se nezabije? Na to taky jako neměl úplně tu jasnou odpověď. A když jsem se ho právě tenkrát zeptal, proč tady teda seš? Proč tady teda seš? Tak řekl, že ho sem přivedli rodiče. Že se ho nikdo na nic neptal. A to mi také vrtalo hlavou. Už tenkrát to malý dítě totiž má na ten symbol jako přímej. Relativně přímý napojení, že jo? Takže jsem si říkal, to je tak jako, to je divný, ne? Takže jestliže člověk se ptá sám sebe, proč se narodil a odpoví si, že je to proto, že ho sem přivedli rodiče, pak je zbytečný, aby dál vůbec věnoval pozornost těmhle blábolům, co tady říkám. Protože tomu je to jasný. A má armádu lékařů a celý background chemoterapie, a těch léků psychoaktivních a může si naordinovat ty antidepresiva, některý zabírají hned a některý až později. A pak už si tu otázku nemusí klást. Protože pak už to tady musí jenom nějak přečkat.
může se třeba koukat na hodinky a říkat si, no tak je mi 40, no. Lidi žijou dneska už do 80. Ty vole. Ještě 40 let. No, no ono teda pak půjdu do toho důchodu. To už bude lepší. To je vize, že jo? To je věc. To je fakt jako, hned se člověk cítí mnohem líp. Ale může ten člověk sám sobě odpovědět trochu jinak. Může například najít tu odpověď v tom, že to byla jeho volba. A že má třeba poslání. Že si třeba vybral určitý poslání. Já mám hrozně rád tu představu, že se bavíte s tím úředníkem v tom nebi, ta duše, a říká, ty, já bych tam šel, jako, já bych se tam narodil. A ten úředník říká, a proč? Jako? No, já nevím, tak bych to zase zkusil jednou. A úředník řekne, zase tam s tebe udělají robota. Půjdeš tam a staneš se robotem. Zatím se to tak stalo vždycky. Podívej, tady máš ty pokusy. Robot. Já bych se třeba naučil na piano. Zahrál bych lidem něco hezkýho. Třeba by se začali usmívat. Fakt jo. Takže myslíš, jako, že by ses nestal úplným robotem. No a bych to prostě se o to pokusil. Tohle, když si člověk připustí, tak už je na tom trochu líp. Protože už je v trochu lepším kontaktu se svojí duší. A ta duše mu řekne samozřejmě, že jsi se nenarodil proto, aby jsi se stal učitelem, otcem, synem, úředníkem, prostě občanem. To je hezký, to je přidaná hodnota. DPH. Z toho zaplatíš DPH. Ale narodil jsi se proto, aby jsi se něco naučil, aby jsi se trochu víc dozvěděl o sobě, aby jsi ve své duši se dostal trochu hlouběji. A dejme tomu, že tvým posláním je třeba podporovat ostatní. Dejme tomu, že tvým posláním je třeba ukazovat nějakou cestu. A tvým posláním je učit lidi otevírat srdce. A to už jsme u toho symbolu. To už není jako, na to už není odpověď, a co jako z toho mám, jako. Jo? Proto Indiáni první, co uviděli na evropském člověku, on o tom píše moc hezky Jung, oni prý, když se ptal Indiánů, jako, co vlastně vnímáte z bílého člověka, oni řekli, dívá se na nás jako dravec na kořist. To je zajímavé. Dívá se na nás jako dravec na kořist. Proto nám připadá divný. Takovej, zvláštní. A taky, to taky bylo zajímavé, mě to velmi zaujalo. Je to sice taková jako věc, řekněme, trochu už jako specifická, ale oni řekli, podívejte se na jeho oči. Na nich to poznáte. Indián se nedívá nikomu do očí. Za ty oči se dívá. Zásadně za ně. Protože tam je duše. Ale on se dívá do nich, aby uchopil něco tím zobákem. Jako, jako ten dravec prostě. Jo? Přišlo jim, oni proto měli zajímavý, velice zajímavý. A proto ten Indián, ten Ohiesha nakonec říká, víte co, já jsem mezi váma strávil půlku života, mezi bílejma. A odcházím zase zpátky do lesa. Z toho důvodu, že bílej člověk se zajímá pouze o obchod. Redukoval svůj život na obchod. Jo? To je to, co se tady snažím říct. Redukoval svůj život jenom na to. Něco za něco. Ale jestliže se ptáme na ty hlubší otázky, to znamená, jestliže ta duše říká, seš tu, aby si pomáhal lidem otevírat srdce. Seš tu, aby si pochopil něco o zodpovědnosti. Seš tu, aby si pochopil něco o silách, který řídí tady ten svět. Pak je těžký se ptát, co za to, nebo co z toho. Tam to nestačí. A teprve tehdy překračujeme tu úroveň, řekněme, té racionality, nebo toho racionalismu. Teprve tehdy se dostáváme k něčemu, co sytí naší duši. A on to hrozně hezky to říkala jedna kolegyně, ta Maria Lulf von Franz, která řekla, vždycky vidím u lidí, taky mluví o těch očích. Říká,
vidím neklid, neurózu u lidí, kteří nesahli ještě k sebereflexi. Promítají tu nespokojenost pouze do svého okolí. Zatímco když ten člověk sáhne k sebereflexi, tak první, co se mu stane, že se zhroutí, opravdu, a druhý, co se mu stane, že se uklidní. Spočítá dluhy, aktiva, pasiva, a pak se dostane k tomu, že ta jeho duše mu řekne, vidíš, a konečně se dostáváš sám k sobě. Takže to je ta individuální vize. Jo, každý má svůj příběh, každý má svůj motiv, svůj skutečný důvod, proč se na tuto zemi a do tohoto prostoru narodil. A pak je samozřejmě velmi zajímavý ptát se, jestli tady náhodou není něco společného. Jestli tady není něco, co nás sem přivedlo všechny na tu planetu. Jako v tento čas, když už tady takhle jsme. A to je samozřejmě otázka, která je velmi komplikovaná a myslím, že ještě víc než všechny ostatní nás vede do hypotetického světa, zdánlivě hypotetického, protože ve skutečnosti tady opravdu jsme teď všichni na té planetě. To jako nelze popřít. Je to jeden z mála faktů, který se blbě zpochybňuje. Několik miliard lidských bytostí momentálně obývá tuto planetu. Já když jsem se na to ptal, právě jako toho svého nějakého vnitřního vedení, tak mi ta odpověď přišla hrozně jednoduchá. Právě kvůli té transformaci, už jsem ji tady jednou zmínil, právě kvůli té transformaci. Dokonce mi bylo řečeno, každý, kdo mohl, tak tady je. Kdo jenom trochu mohl. Že já jsem se ptal, proč jsou tady vlastně ty města, jako? Když se v nich žije strašně hnusně. Popírají skoro všechno, co na člověku je zajímavý, to se ve městech prostě likviduje. A ta odpověď přesně byla taková, ale jako připravovalo se to dlouhou dobu a vlastně stavělo se to tak, aby v ten moment, kdy měla proběhnout a taky proběhla ta transformace, kdy tady byl maximální možný počet všech lidí, aby to mohli zažít v těch tělech. Protože koukat na to ze zhora je sice hezký, ale je to tak, jako když se koukáte na nějaký film. Můžete přitom leco zažít, ale víceméně jako to je tak asi všechno. Zatímco když jste v tom, prožijete to, zažíváte to, tak to má úplně jiný charakter. Úplně jinou dimenzi. A teď bych se ptal, v čem teda spočívá? Za A bych konstatoval asi toto. Rozdělujeme se vlastně do dvou zvláštních kategorií. První kategorie, když tady to poslouchá, co tady povídám, tak řekne, jděte mě s tím k šípku, jdu si pustit ten kanál. Takovýhle keci já nebudu poslouchat. Mě hrozně pobavila jedna moje klientka, která mi řekla, já jsem prý jednu tu přednášku pustila svýmu příteli. Díval se na to 2 minuty a pak řekl, to bych mohl říkat taky. Mě to neuvěřitelně pobavilo, jo. Protože to je přesně to minutí, že jak ty 2 rychlíky takhle se minou, prostě ty lidi ani na sebe nestačí se podívat. Takže řekněme, že touto částí lidstva bych se teď momentálně vůbec nezabýval, jo. Pro mě jsou to ty, který za nějakou dobu stejně přijdou k tomu analytikovi, zhoutí se a řeknou, to je jako kaká, nevím, no. Má to ten smysl? Říkám si vždycky, že to jsou ty, který to mají před sebou, jo. Čekatelé. Čekatele na něco, jako, co je, až to k ním doteče přes ten skafandr. A raději bych se tady zabýval tou zajímavější částí lidstva, to znamená tou částí, která si tyto otázky už klade a samozřejmě je v tom problému, je v té krizi, uvědomuje si, že jsme na tom relativně komplikovaně a hledáme teda nějakou cestu. Že hledám, možná zpočátku stačí jenom ten směr. Ono někdy je lepší, než se člověk vydá na nějakou cestu, tak aspoň ten kompas nastavit, aby člověk věděl, kam vůbec jako chce vykročit. Tak jsem si říkal, v čem je vlastně základní změna té transformace? Protože chtěl bych jenom říct pro ty, kteří o tom taky třeba uvažují, jestli to pozorujete, tak skuteční problémy začínají po roce 2012. Jakoby taková ta opravdová destrukce, skutečný jako polo šílenství, který zdá se, že zřejmě pořád ještě někam graduje a možná ještě gradovat bude, patrně zcela jistě gradovat bude. A
takový ty všichni, co řekli, vidíte, a nestalo se nic. Hm? To bylo keců. A ono se vlastně stala jedna věc taková zajímavá, aspoň z mýho pohledu, jo? Teď vám to řeknu čistě individuálně za sebe, ale já to pozoruju vlastně na všem, s čím se setkávám. Jako kdyby ten paprsek, ten stvořitelský paprsek, který má svoji anténu, a tato anténa je v každý buňce lidského těla. Znáte možná toho Kalemana, jestli ne, tak vám ho vřele doporučuju. John Kaleman. Karl Johan Kaleman, ano. Majský kalendář a strom života. Jo. Myslím si, že to je teda opravdu jako pecka. A myslím, že to může číst člověk, i když jako není zrovna mikrobiolog. Což třeba já taky nejsem. Ale číst se to dá. Půlce věcí třeba rozumět nebudete, ale on tam potom velice zajímavě to dává do souvislostí. A on třeba zcela jasně tam dokládá, že ta centriola, představte si, že máte v těle několik miliard buněk a každá buňka má v sobě centriolu. A každá ta centriola je naladěná přímo na ten vysílací kód, který prostě pořád vlastně jede 24 hodin denně. Takže pořád vlastně jsme s ním v kontaktu. A jak říkal, mně se hrozně líbilo, co vždycky říkal Jung, a málo kdo to úplně pochopil, kdyby moje nevědomí mi odepřelo podporu, tak další větu neřeknu. To už je vlastně určitý druh znalého postoje. Neboť bez toho to vlastně vůbec by nebylo možno. Nebylo by možno vůbec v tomto, jako bez toho existovat. Takže já to vnímám tak, že ten proces dospěl k tomu, že ta centriola byla připravená přijmout ten signál se změnil skutečně a od té doby prostě pracuje. A samozřejmě, že nad tím jádrem je mnoho obalů, mnoho vrstev, a my žijeme někde v té nejpovrchnější vrstvě, ve svém vědomí. Zatímco vnitru už se ta věc proměnila, tak tady ještě ne. A proto mnoho lidí řeklo, nestalo se nic. A teď se můžou jenom ptát, jo, ono se sice nic nestalo, ale proč jako se tady děje tamhle to? A proč tamhle někdo jako dělá tyhle ty věci? A proč ten svět se chová tak divně? Jo? Já vždycky říkám každému takové cvičení. Zkuste si na začátku každého roku říct, klidně si to zkuste napsat. Co jsem si loni nedovedl představit a dnes je to běžnou součástí mého života. V katastrofickém slova smyslu, bohužel zatím spíše. Co jsem si ještě před rokem myslel, že nejde. A co je dneska jako vlastně normální? Vyjít do ulic se samopalem a začít střílet do lidí prostě. Jakoby zdálo se to člověku ještě před nějakým časem, že to jako nějak jako není možný. A vidíte, no, můžete již autem takhle najíždět do lidí prostě. Jo, teď se to... Takže to mám na mysli jako ten zvláštní druh toho pohybu. Ale pokud se člověk ptá, a samozřejmě pak se musíme jít ještě hlouběji a ptát se, co nám vlastně sdělují autisti, co nám vlastně sdělují všichni tyhle ty jakoby postižený, kterým my říkáme, že jsou postižený, co nám jako říkají. Tak já to vnímám tak, že ta zásadní změna probíhá asi v tomto ohledu. Ten svět, který se několik tisíc let vlastně rozvíjel pouze na základě strachu, který vede lidi k tomuhle obrazu civilizace, který jsme si vytvořili, tak tento svět již není podporován. Ztratil svoji podporu. Svět, jak bych to řekl, přicházím na svět s otázkou, co tento svět může dát mně? To už není podporováno. Najednou tím zvláštním střihem, neviditelným, nenápadným, zatím velmi skrytým a hluboko uloženým, ale přesto pro někoho již patrným, je asi toto. Co mohu já dát tomuto světu? Ta otázka je úplně jinak položená, je úplně jinak nastavená, hlavně má úplně jiný dopady. Zatímco předtím jsem se ptal, jak se mohu a mám přizpůsobit tomuto světu? Tak autista říká, nebudu se přizpůsobovat ničemu. Hm?
Zjišťuju, že když se přizpůsobuju, tak ztrácím kontakt se sebou a s tím světem. Dávám přednost tomu kontaktu. Přizpůsobovat se nebudu. Nebudu se stávat robotem. A postupně je možno pozorovat, že tento druh, a myslím si, že je to nějaká společná vize, která se týká nás všech, nás všechny do jisté míry znepokojuje, do jisté míry někoho i uklidňuje, ale v každém případě pro mě to je jediná odpověď, která mi dává smysl na to, když se ptám, jak je možný, že ten svět, do kterého jsem se narodil, se tímto dramatickým způsobem vlastně, jakoby, nechci říct úplně, že se hroutí, ale v jistém smyslu má ty znaky toho hroutícího se vlastně systému a hroutícího se světa. A tak si říkám, že možná něco bude na tom, na té změně toho paradigmatu a na té společné vizi, která má ten jeden velký rozdíl, a to bych ještě chtěl říct, jakoby, než se o tom začneme nějak trochu bavit. Tam je jeden ohromný rozdíl proti minulosti. Dřív totiž lidé neměli tu racionální vrstvu tak rozvinutou. Řekněme, že byli blíž té přírodě, byli blíž tomu přirozenému způsobu uvažování. Čím jdeme dál, tím blíž jsou dokonce jaksi až jako zvířatům, ale v tom lepším slova smyslu. Tedy nebyli v rozporu se svými instinkty. Nebyli v rozporu se svými instinkty. Zatímco dnešní člověk rozvinul tu racionalitu, a jestliže by se dneska chtěl vracet zase zpátky k tomu symbolu, živému symbolu, který ho opravdu bude naplňovat, tak zároveň potřebuje, aby ten symbol měl tu racionální složku. Ona vlastně tam nemůže chybět. Jestliže dřív mýtus byl prostě manifestace hlasu Boha, tak my dneska chceme s tím Bohem už vést dialog. My už nechceme, aby nám říkal, teď běž a podřízni svýho syna. Jo, jak to známe ze starého zákona. To už ne. Jo? To už jako není možný vlastně. Přece jenom v tomhletom smyslu, my jsme zaplatili ohromnou daň, ale zároveň, protože jsme zaplatili tuto daň, tak jsme skutečně se dostali někam dál. A proto jako cítíme, pokud o tom uvažujeme, i ten nárok na to, že to, kam se máme společně vydat, by mělo mít i svoji racionální složku. Ne tu racionalistickou, ale tu racionální. A tak si říkám, že pozoruju to na mnoha lidech, jo, zvlášť na těch, se kterými můžu pracovat do větší hloubky, že přicházejí zajímavý, nesmírně zajímavý obrazy, které se skutečně jakoby týkají toho paradigmatu, který přináší vodnář. To znamená vzdušný, vše propojující, komplementární, ale inteligentní, jo, rozumově uchopitelný. Já vám teďka zkusím uvést takový příklad, aby vám to bylo trochu, protože vím, že dneska je ohromné množství zmatených lidí. Právě z tohoto důvodu, jo, protože my nevíme, jakoby, jak to bude vypadat, kam to směřuje. Jo. Vidíme jenom bordel prostě. Chaos, anarchie, bordel, prostě něco neuvěřitelného. Lidi se samozřejmě se radši jako nasírají, že jo, protože to je jako jednodušší. Já si vždycky představuju, jak ten křesťan, který ho házeli těm lvům v tom nějakém v té aréně, jak ještě předtím, než ho sežral ten lev, tak ten křesťan se obrátil na Nera, který ho tam hází, a tomu Nerovi řekne, křesťanství bude za 400 let oficiálním náboženstvím Říma. Hrozně bych u toho chtěl být, u téhletý chvíle, která je velmi hypotetická. A myslím si, že Nero by to považoval za velice dobrý vtip. A přesto to tak bylo. Přesto se to tak stalo. Samozřejmě dneska je za A těžký najít toho Nera. Jakoby, no, když tak bych ho hledal v sobě asi raději. A pak bych mu hrozně těžko asi říkal, který to náboženství se stane tím oficiálním náboženstvím té budoucnosti. Tady se snažím říct, že se já osobně doufám, že to ani žádný náboženství nebude. Že to bude něco právě skutečně racionálního, co vznikne na tom základě, že člověk už nebude chtít sloužit sobě a svým zájmům primárně, ale že ten celek začne vnímat jako organismus, živý organismus, jehož zdraví je pro něj přednější. A domnívám se, že tam bychom mohli najít ten symbol, který právě nasytí naše duše.
Protože symbol nemůže být jenom racionální. Musí mít emoční složku, musí mít citovou složku, musí být intuitivní, musí nasytit duši, aby člověk mohl se za ním vydat, jo? Aby mohl vlastně obětovat jako lecos z toho, co, a ne proto, aby jezdil v těch zácpách tím lepším autem. Já jsem jednou, tím bych jako uzavřel tady tu možná trochu náročnou část večera. Já když jsem se ptal svýho srdce, kam to vlastně směřuje, co se to vlastně dneska děje, tak mi ku podivu přišla odpověď. Dlouho teda nepřicházela, dlouho jsem sledoval jenom ten chaos. A najednou se objevil takový obraz, viděl jsem vodní hladinu, jako kdyby to byl oceán, a ten oceán byl všude. Nikde nebyla žádná pevnina, žádná loď, nic, jenom ta hladina. A ta hladina byla všude zčeřená, takovýma drobnýma, mírnýma vlkama, ale všude. Já si říkám, kde je ten vítr, který to čeří? Žádný vítr. A jednou jsem viděl, jak ze spoda, spod té hladiny, vystupuje světlo. A to světlo vystupuje k té hladině a to světlo čeří tu hladinu. A to světlo nemá žádný konkrétní jeden zdroj. To světlo je všude, nemá žádný zdroj, jako bodový. Je všude přítomný stejně jako ta hladina. A nezadržitelně směřuje k té hladině. Proto ty vlny jsou jakoby čím dál větší. Přijde mi to, snažím se teď vlastně ukázat ten symbol. Protože tohle, aspoň to byl symbol, který mojí duši je srozumitelný. Nebo neříkám, že je srozumitelný mému mozku úplně kompletně. Ale říká mi něco, co mě vlastně uspokojuje. Říká mi, že se tu děje něco, co má nějaký smysl. Něco, co někam směřuje. A co není jako know-how. Co nemá jako lineární, nějaký, bych to řekl, uchopitelný, redukovaný sdělení. Ne. Mně se zdá, že to je naopak nějaký tajuplný obraz, který jako kdyby ukazuje skutečný symbolický význam toho, co se momentálně odehrává. A co tohle bych já řekl tomu Nerovi. Kdybych tam byl před tím lvem, řekl bych mu, světlo tě stejně prostoupí. Dřív nebo později tě světlo prostoupí skrz na skrz. Nemůžeš tomu uniknout. To bych mu řekl. A myslím si, že k tomu vlastně směřujeme. Potíž je samozřejmě to, co jsem se snažil tady celou dobu vysvětlit. Potíž spočívá v tom, že jsme v jistým smyslu sami sebe uzavřeli do zvláštní pasti. Čím víc vnímáme tu past, tím jsme neklidnější. A čím jsme neklidnější, tím neklidnější způsoby řešení hledáme. Bohužel často je hledáme venku. Poslední bych k tomu ještě řekl, to by vám možná taky mohlo k něčemu být. Nám se teďka často stává na těch čtyřech dohodách, když je hrajeme, že lidi jako na konci vstávají. A takovým odhodlaným jako fakt stylem. A mně se líbí, co jim říká Jarda Dušek. On jim vždycky řekne, cítím z nás touhu po povstání. A oni přesně, jo, rozumějí týhle energii. A mně se líbí, co on jim řekne potom. Řekne jim, víte, ale ta energie není určená pro další revoluci. Cyklicky se to objevuje. Řekl bych, že nikdy tady nebyla v té podobě, v jaký je tady dnes. Ale ona není určená na boj proti někomu. Jestliže se necháme zmanipulovat, a já to občas říkám a dneska to taky zopakuju, toto je doba, kdy falešným prorokům je velmi přáno. Je to jak, tato doba je hnůj, ze kterého rostou falešní proroci, jak houby po dešti, prostě, jo. Neuvěřitelný. Následujte Škrpál. Následujte prostě jako dlouhou bílou tyč, jo. Následujte prostě jako tohle nebo tamto, jo. Jako neptejte se, kam to vede.
A pojďte, jako, vyřídíme se to s nima. Zvlášť Češi, že jo? Češi jsou, jak jsou takový ponižovaný národ, tak oni pak rádi tu vrchnost hází z těch oken. Jako, proto mě taky nadchlo. Mě to fakt nadchlo. Když, já se omlouvám, že takhle jsem, on to tady zmínil už Vítě na začátku. Já jsem sledoval samozřejmě taky to, co se dělo kolem té volby. A furt mi to nebylo nějak jasný, dokud nezabrali restauraci u prezidenta. Tam seděl nějaký pán, ani nebyl ožrlý. Mluvil ku podivu docela rozumně. Ten speaker se ho ptal, a proč vy teda volíte tady tohohletoho pána? A on říkal, protože on je jeden z nás. On je jeden z nás. A já jsem to konečně pochopil. Prostě. To, co jsem furt nemohl pochopit, protože jsem... Já ho nevnímám, že je, jako, pro mě není jeden z nás, jo. Rozhodně ne, ale najednou jsem si říkal, aha, tak vlastně oni jsou lidi, kteří ho vnímají jako jednoho z nás, on je jeden z nás prostě, to je nádhera, prostě, a on tam je, tam nahoře, jo, jako už nemusíme my chodit nahoru a házet je dolů, protože oni nás ponižují. Ne, my vezmeme jednoho z nás a toho vyneseme nahoru. Pak se na něj budeme dívat, jako, jak tam je. To je to zvláštní. Jo. A ten Jarda vždycky to potom, jako, mně se líbí, že on říká, víte, zkuste si představit, že tahle ta energie, která právě se jaksi skutečně zvedá v těch lidech a mnoho lidí i zvedne, jo, že není určena tomu, aby byla obrácena proti někomu anebo proti něčemu. Je určená proto, aby člověk použil pro sebe a pro svoje probuzení, pro svoje nasměrování, jo, pro ten svůj symbol, pro ten svůj obraz, pro ten svůj důvod, proč se sem narodil. A někdo hned samo... A to je vlastně ono. Jo? To je to, co se snažím říct. A samozřejmě, že už slyším tu námitku. Takže egoismus, takže propagujete teda egoismus. Každý asi myslí, že je to velmi zajímavé, protože ve skutečnosti, jako bych připomněl staré rastamanské přísloví, které říká, jediné, co pro tebe mohu udělat, je, že na sobě budu pracovat. To je skutečný altruismus. Jediné, co pro tebe mohu udělat, je to, že na sobě budu pracovat. A já tvrdím, že tím vlastně, že by člověk skutečně tuto energii obrátil na svoje probuzení a na navýšení té vibrace, takže skutečně by mohla začít vznikat, a ona taky vzniká, že? Ta síť už je celkem jako zřejmá a zjevná a právě není postavená na jednom konkrétním člověku, v žádném případě. Jo? Je postavená na těch světýlkách, které tvoří vlastně jaksi toto, co vystupuje na tu hladinu. A já mám teda představa, která mně by se nejvíc líbila, je, že by to proběhlo v klidu, tak nějak jako s velkou mírností a mírumilovností, že by člověk jenom postupně, jsem to dneska říkal právě Milanovi, který se na silnici rozčiloval kvůli tam nějakým pitomcům, a já jsem mu říkal, vidíš, pojďme se učit sklonit se před tupostí, před nevědomostí a před hloupostí. Protože jestliže s ní budeme bojovat, tak se nás zmocní. A sami se staneme hloupými a tupými. Proč bychom se před tím nemohli sklonit? Vždyť to sem patří. Jestli to tu je, tak to sem patří. A když to budeme chtít vymítat, tak se vlastně chováme stejně jako něco, co jsme v minulosti už viděli, kam to vede. Sklonit se před hloupostí podle mě znamená, že se jí můžu ze srdce i zasmát. Ale hlavně už mě nezraňuje, už mě neničí, už mě nezbavuje integrity. Už jí v klidu jenom vidím. A já si to představuju tak, že čím lépe a vědoměji ten jednotlivec je schopen v těch situacích vlastně bděle si to uvědomovat a bděle se podle toho chovat, tak prostě jenom úplně v pohodě, místo toho, aby se s někým začal dohadovat, tak se na něj usměje, naschledal ho. Protože, jak říká Milan Kundera, když vám někdo řekne, že máte 4 ruce a 4 nohy,
tak vy se s ním můžete začít dohadovat. A řeknete mu, ne, já mám dvě ruce a dvě nohy. A on řekne, ne, ne, máš čtyři ruce a čtyři nohy. A vy se slíknete do noha. Podívej, dvě ruce mám a dvě nohy. Ne, máš čtyři ruce a čtyři nohy. Zajímavý na tomhle rozhovoru je to, že na začátku byl blázen jenom jeden. Takže je možný přistoupit k tomu i tak, že prostě na tento způsob debaty člověk vůbec nepřistoupí, protože povstal. Protože povstal ne proti někomu, ale proti svýmu vlastnímu hlupákovi, který v něm žije. A zároveň tím, jak povstal, tak se před ním i sklonil. Řekl mu, jasně bratře, v pořádku. Tak to já považuji, aspoň takhle to vnímám já, jako symbolickou vizi, která, jak já jsem se snažil jít jenom po těch hlavních bodech, protože samozřejmě nemá cenu to tady nějak jako příliš jako rozmělnit. Spíš udržet ten hlavní směr. Domnívám se, že toto je něco, o čem v nevědomí už bylo rozhodnuto a kam tak jako tak nevědomí směřuje. Myslím si, že na lidské úvaze je ponechána pouze jediná věc. Zda se lidé a člověk tohoto procesu budou účastnit, anebo ne. Protože ten proces v každém případě proběhne i bez nás. Už je o něm rozhodnuto. Vždy to tak bylo. A člověk jenom hledal způsob, jak s tím nevědomým proudem vlastně najít nějaký soulad a nějaký vyladění. Jinak tady pro člověka už místo nebude. Takhle se mi to zdá jednoduchý. No, možná to zní jako drsně, ale ono víte, já jsem často mohl sledovat v té terapii, jak třeba zanikají jednotlivý rody. Slyšet ty příběhy, jak ty rody zanikaly, co ty rody vlastně, co jim vlastně umožňovalo vzniknout a co potom vlastně je i zlikvidovalo. A je to zvláštní. A je to vždycky to samé. Je to ta neschopnost, ta neochota vlastně přistoupit právě na ten dialog s tou vizí. A v té své knize, kterou už teda dokončuju, tak bych chtěl, aby na obálce bylo napsané, že civilizace zanikají, protože jsou nepoučitelné. A ta naše civilizace, nevím, jestli se může jako poučit nebo ne, ale zatím má všechny znaky civilizace, jednotlivci přežívají, protože ve vzácných případech poučitelní jsou. Jedinou otázkou zůstává, kde je vlastně ten rozdíl mezi civilizací a jednotlivcem. A to je ta otázka, kterou si asi buď už klademe, buď jsme před ní stavěni, anebo si ji časem prostě připustíme. Tak já to prostě vnímám takhle. O tom už je rozhodnutý, ten proud života už někam dávno, prostě dávno plyne. A my se k němu buď připojíme, anebo prostě tak budeme chvilku potom koukat ještě a pak zhasneme v tom křesle jako ta paní. V lepším případě. To bylo ještě, myslím, jako s velkou laskavostí. Jí bylo umožněno opustit tento prostor. Televize běžela dál. Cigareta dohořela. A reklama jí upozornila na to, že může se cítit úplně bezpečně. Protože má modrou krev. Tak jo, jsou k tomu nějaký poznámky? Já se zeptám, co ještě potřebuje společnost našich pro to, aby ta část lidí, kteří tak jako už ví, že je to blbě, že tudy ne, tak aby i jako něco doopravdy udělala, protože takových těch řečí o cestě k sobě je prostě mraky, ale pořád tam chybí ta praxe, tak to jako, tak jo, tak na to kašlem. Nebudeme to podporovat tak, jak to je, a budeme to dělat jinak. Tak co nám chybí takovýho, aby nás to jako vykoplo k tomu, aby teda jako fakt jo, potřebujeme se stočit do toho kludíčka na zemi a dostat se do fáze, buď se ještě jako zítra probudím, nebo už umřu, a nebo prostě co potřebujeme k tomu, aby se to teda překlopilo v nějakou rádu. Co potřebujeme pro to, abychom skutečně teda začali něco dělat?
něco, co někam vede. Aby to nebylo jenom to sezení u toho monitoru a nadávání na to, že tohle je špatně. Mělo by se, nemělo by se. Abychom opustili to, mělo by se, nemělo by se. Já si myslím, že je třeba primárně připustit, že v celé té společnosti je ohromná škála jednotlivých fází. A někdo, to, že někdo je ve fázi mělo by se, mohlo by se, nemělo by se, je úplně v pořádku. To si myslím jako za A. Prostě ten člověk to takhle má, může o tom přemýšlet klidně ještě roky a já bych mu to prostě nebral. Za prvý, jo. Za druhý bych k tomu ještě poznamenal, že to, co je podle mě pro tu novou vizi charakteristický, je, že ona právě nestojí jako buď a nebo. Ona v zásadě stojí, jak řekl geniálně můj jeden kamarád básník, že se hledal způsob, jak vyjádřit básnický nový paradigma. A řekl, to není buď a nebo, je to nejen i zároveň. Je to rovnou koan. Jo, rovnou si rozum na tom vylábíme zuby, ale duše cítí, že to je obraz toho, že to je ten symbol. Nejen i zároveň. To znamená vlastně připustit, asi to bychom potřebovali všichni, že každý má právo na svůj vývojový stupeň. A pak teprve bych se ptal sám sebe, ve kterým jsem já, jsem v tom, jako mělo by se, nemělo by se. Už mě asi neuspokojuje, když si to takhle říkám. Pak teda budu dělat nějaký kroky. A potom zjistím, že když dělám nějaký kroky, tak taky můžu někomu stoupnout na nohu. To se taky může stát. A začne se něco odehrávat. No, to znamená zkušenosti, zpracovávání zkušeností, zpětná vazba, omyl a vyvození zkušenosti z krizového vývoje. A domnívám se, že tím vším, já tomu neříkám alchymie. To je vlastně alchymie, jo. Protože člověk si často může myslet, že se pro něco rozhodl a že cesta vede tudy. Ale měl by být a měl by si podle mě zachovat vnímavost pro to, že dělá sice kroky za nějakým účelem, ale děje se něco jiného. To znamená, že je třeba nějaký omyl. A pak si myslím, že je nutný opravdu to celé zvážit znovu. A já osobně zapomněl na to, mělo by se, nemělo by se. Vracím to k té otázce. Co mohu já poskytnout tomuto světu? Co já mohu poskytnout tomuto světu? Protože, jak říká Lao Tse, šlechetný je šlechetný, protože je šlechetný. Jestli k tomu má jiný důvody, není to šlechetnost. Jo, jako, a to si myslím, že je opravdu velká léčka, kterou to ego na nás vždycky vlastně má dobře pochystanou. Protože člověk tak kouká z okna a říká si, ty jo, ale zase je to v prdě, prostě. Zase vyhrál tady ten. Jako. A já třeba si říkám, to je úžasný, kolik lidí vlastně kultivovaným způsobem deklarovalo, že chtějí něco jiného. Co pak člověk potřebuje vyhrávat? Evidentně, když pozoruju, já jsem to říkal dneska Milanovi Fautě, já jsem přesvědčený, že nejhorší už máme za sebou po téhle stránce. To úplně nejhorší už máme za sebou. Kdy ten marazmus vlastně měl daleko větší a silnější podporu. Naopak, já si myslím, že v klidu spějeme k nějakému způsobu společné domluvy, která možná časem bude mít i kulturu. Nechtějme být u cíle hned. No, to je, mysl je veliká potvora. Mysl prostě rovnou jako vidí cíl a cesta je pro ní překážka. Dokud nezačneme milovat tu cestu, tak nemůžeme vlastně nikam dospět. Takže takhle bych to vnímal já. Ale jak říkám, jestli někomu se nelíbí, mělo by se, nemělo by se, ať to opustí. Ale neberte to druhým, kterým se to ještě třeba líbí. A naučit se těšit. Těšit. Těšit ty druhý.
Hlavně sám sebe, to ego se projeví, jo? No jasně. To taky bojovní. Druhýho nemůžete potěšit, když sám jste potěšený, že jo? Ho můžete jenom utěšit. Tak ho těšíte, až ho utěšíte. Až je celý utěšený. To je pravda. Jako, víte, to je totiž přesně to, to jsem rád, že tohle říkáte, protože jestliže se člověk začne dívat na ten svět právě z pohledu hlubšího smyslu, to znamená toho symbolu, tak zjistí, že ten symbol je pořád živý. Rozum ho může zakrývat a rozum ho může jako přesvědcovat, jako by tady nebyl a jako by nebyl ani vidět, ale on tu pořád je tiše přítomen, v pohodě, dělá svou práci, tak jako ta duše. A já jsem to už někde říkal, nejoptimističtější věta, kterou jsem se dočetl u Junga, který obvykle není jako žádný velký jako těšič, ale nejoptimističtější věta, kterou jsem se u něj dočetl, zní takto. V posledku člověk život beze smyslu přijmout nedokáže. Vysoce optimistický. Možná pro někoho ne. Možná někdo nezná ten rozdíl mezi pesimistou a optimistou. Že pesimista stále říká, je to v hajzlu, už horší to být nemůže. A optimista ho utěší, může to být daleko horší. Ještě má k tomu někdo něco? Ano? Já jsem si chtěla zeptat, jak se tady povídal, mě jste odpovídal na strašně moc otázek, které v sobě nosím a mně přijde, že jsme teď v takové zvláštní situaci a že nám Čechům, že tady vlastně máme strašně moc velký potenciál jako v lidech. Jo, že mně přijde, že Češi jsou neskutečně jako mají v sobě obrovský potenciál, ale že jim chybí, jako nám Čechům chybí něco, jakoby ty vize právě, nebo nějaké ten takový ten pohled do budoucnosti, jo? Že nám chybí určitá víra nebo vize. Máte na to nějaký myšlenku nebo odpověď, co to třeba způsobuje, nebo co je příčinou? Že nám chybí jako Čechům ty vize, nebo... Já myslím, takový... že nám vize nechybí. Určitě nám nechybí vize. Chybí nám vize, která by vstoupila víc blíž k vědomí. Nebo jak kdyby jsme čekali na nějakého spasitele, jako jak kdyby jsme čekali, že někdo přijde, ale jak kdyby nechceme jestli se zvednout a prostě jít prostě všichni nějak jako... Prostě... Víte co, já se pokusím na to odpovědět co nejstručnějc. V podstatě existuje zásadní rozdíl mezi vědomím a nevědomím, jo? Který ukazovala i ta moje vize toho světla. Skutečnosti, které se nachází pod hladinou vědomí, jakoby ztrácejí trochu určitost, ztrácejí jakousi ostrost a napětí, který je vlastní vědomí. Proto v tuto chvíli v tom vědomí je spíš teda program, který říká, něco není v pořádku, možná až, řekněme, že tady je škála, která říká, úplně všechno není v pořádku, pak někde je něco fakt není v pořádku, až po všecko je v hajzlu. Ale to je ve vědomí. Jo, tohle je program, který máte na obrazovce, který je ve vědomí. A tam by skutečně, jak říkáte, ta vize chyběla. Tam by ta vize chyběla, protože, jak jsem řekl, vize, jak vyčerpat planetu Zemi, už mnoho lidí prostě neuspokojuje. Není to uspokojivá vize. Jo? Nenaplňuje nás žádnou radostí. Ale pod hladinou vize samozřejmě je přítomná. A potíž je vždycky v tom, že když se koukáte na rybu, která je pod hladinou, tak pořádně nevíte ani, jak je velká, jak je těžká, co to je za rybu. Vidíte, že se tam něco hejbe. Jo? A to je momentální naše situace. My vlastně to, co bychom potřebovali, by bylo, aby člověk se jakousi koncentrovaností a meditací jaksi víc soustředil na to, jak tu rybu vytáhnout z té vody a podívat se teda na ní. A to musí udělat jednak každý sám za sebe, jak jsem řekl, v tom svým symbolickém životě. A
A potom, a k tomu jsou úžasný, úžasný vodítko, je k tomu sen, synchronicita. Jo, když mi někdo řekne, já nenávidím fronty, furt stojím ve frontě. Já říkám, úžasná zpráva o vaší duši, zkuste si ji přečíst. Jo, ta synchronicita vám pořád, zkuste si představit jako božství, jako a celý to ministerstvo náhod, jak vy se probouzíte, oni prostě zahajují službu, jak vytvořit frontu, abyste to mohli zažívat. To už je pohled symbolický. Jo, to už není pohled prostě čistě pragmatický do prdele, proč zase tady to. Ne, to už je jako, aha, moje duše tady organizuje a režíruje vlastně tohleto. A je vždycky ten největší praktický problém je v tom, jak najít most, nebo jak spojit to, co se děje v nevědomí, a jak to dostat do vědomí tak, aby nedošlo rovnou ke katastrofě. Aby tyhle dva světy spolu mohly nějak inteligentně komunikovat. A já tvrdím, že my na straně vědomí proto můžeme udělat ten krok, že se otevřeme trochu víc symboličtějšímu pohledu na náš vlastní život a potažmo teda na náš společný život. A mě jste připomněla historku, kterou uvedu, kdyby někoho zajímala, tady ještě ta naše kapela, která se jmenuje Rakousko-Uhersko. My jsme, protože pro mě to je taky takový návrat k nějaký vizi, ani ne tak politický, jako spíš duchovní. A my jsme jednou seděli v restauraci, pozdě v noci, asi 2 hodiny ráno byli. Byli jsme tam už jenom my u jednoho stolu, asi 3-4 lidi, a vedle nás seděli takový dva chlapíci. Jako, bylo vidět, že za to už vzali ten večer, jo. Ale tak jako hezky. Kouřili ty doutníky. A najednou v jednu chvíli jeden z nich nějak zvýšil hlas a teď jako tak zvláštně jako kultivovaně se otočil. Neruším vás nějak, nemluvím moc na hlas. A my ne, v pohodě. Jsme tady už jenom sami, nám to nevadí. My tady totiž projednáváme vznik společnosti pro návrat monarchie. To je nádherná vize. To je úžasná vize. A o hodinu později, už se oni zase ponořili do svýho jednání, my zase do toho svýho, o hodinu později se ozvala neuvěřitelná rána. Strašná rána. Otočili jsme se od jejich stolu. Otočili jsme se a on tam, ten jeden z nich, ležel, spadnul i ze židlí. I ty nohy mu takhle trčely do vzduchu. Dál kouřil ten doutník. A ten druhý řekl, na monarchii jsou nejkrásnější právě její pády. A pro mě to je vlastně praktický příklad té chvíle, kdy tam uvidíte ten symbolický význam. Kdy to není jenom jako nehoda při pití, ale je to symbolické vyjádření nějakého faktu. Jo, a v tu chvíli vlastně propojujeme vědomí a nevědomí. Samozřejmě, že při alkoholovém opojení je to mnohem jednodušší, protože vědomí je tak oslabený, že nevědomí do něj v klidu vteče. Asi proto to občas vyhledáváme. Tak má někdo něco ještě takového zásadního? Ano? Já mám takovou poznámku, která mě inspirovaly oba dva dotazy a k tomu uvědomění, které mě došlo při přednášce nebo při povídání, že vlastně my se kolikrát potkáme, ať už je to třeba dnešek nebo skrz třeba permakulturu, skrz školu a tak podobně, a jakoby jdeme ze srdce za něčím, a pak jdeme zpátky jakoby do těch svých nějakých domovů nebo prostorů a tam jakoby sklouzáváme zpátky k tomu robotismu. A že vlastně je to jakýsi problém, který nás brzdí k tomu, aby jsme se posunuli možná všichni společně vlastně dál. Já myslím, že to je velmi přesný.
A ono, já bych možná řekl, že jsou jako dva typy lidí. Jo. Jedny, kteří do toho robotismu sklouzávají právě v té společnosti a o samotě možná až tak robotický nejsou. A druhý to mají zase obráceně. Ale určitě stojí za to, vlastně, když už tohle člověk zachytí, tak si uvědomit, oni tomu indiáni říkají úžasně, že jo? Říkají tomu vnitřní dialog. A ten vnitřní dialog je vlastně program, který do té mysli je zabudovaný a my jsme se s ním často tak hluboce stotožnili, že už ho od sebe ani nerozlišíme. A samozřejmě tam je potřeba potom jako ještě daleko větší bdělosti, aby člověk v momentě, jak říkáte, mezi lidma se mu to tak jako rozplyne, najednou vnímá něco daleko kreativnějšího, víc tvůrčího a pak se vrátí domů a robot nastoupí prostě. A to je opravdu dobrá chvíle na to zastavovat ten vnitřní dialog. To znamená nechat robota a postupně jako nedávat mu tu energii, protože ono to je totiž vynikající, jo? Jak robot nastupuje tím stejně. Stejně to nic neznamená. Je to jedno. Je to úplně jedno. To zase bude takhle. Jo? A vlastně, když začnete robota pozorovat, tak zjistíte, že jediné, co dělá, jsou sugestce. Protože my jsme zhypnotizovaní. Naše socializace vlastně začíná hypnózou. A my jsme zhypnotizovaní a ten robot umí dávat sugestce a my umíme ty sugestce přijímat. To je strašně zajímavé, jo? Když robot řekne, stejně na to nemáš. A my řekneme, to je vlastně pravda. A zkuste se robota někdy zeptat, jak jsi na to přišel? To je strašně zajímavý, že na to robot většinou nemá žádnou odpověď. On má jenom jako tohle. Má jenom dokola kroužící sugestce, obvykle negativní, jo, který z nás mají vycucnout tu energii. Ale když zkusíte k té mysli přistoupit aktivněji, položit otázku, která by ho přinutila, aby se taky začal chovat jako kreativní složka, tak se tak jako zvláštně jako rozsype. Já jsem jednou měl kolegu, který byl právník a ve snu najednou za mnou přišel a říkal, já nějak tak tě pozoruju, že ty nějak těm právům moc nerozumíš, já bych tě ty práva učil, chceš? Já říkám, ty bys byl dobrý mistr, jako. Tak jo, já mám takovou otázku, takovou, která mě vrtá fakt hlavou od malička. No, tak to už začneme. A já mu říkám, hele, odkud právo vzalo právo, že je právo? A on se rozplynul. Normálně se rozplynul. Jediná otázka, která by mě zajímala. Na ní tu odpověď ten robot nemá. Prostě nemá. A srdce jo. Srdce mi řeklo, to je jednoduchý, to je své vole. To je prostě své vole. Tak jo, přátelé, vřele děkuju za vaši přítomnost. Byla fakt celou dobu úžasná. Omlouvám se, že jsem byl méně zábavný a možná víc závažný, ale zdálo se mi, že tohle téma zrovna si o to vlastně říká, že to je možná jedno z těch těžišť, na který se pořád zapomíná, buď se obchází, ignoruje a tak jako těžko se s ním vlastně přímo komunikuje, protože je opravdu tak hutný, tak mohutný, že raději se mu vyhýbáme a tak jsem se pokusil na něj prostě trochu udeřit a uvidíme, co vám to třeba dalo nebo naopak vzalo. Jinak ten večer by měl vypadat tak, že teď bude asi taková nějaká ani několik hodin. Asi zhruba půlhodinová přestávka a pro ty, kteří by to zajímalo, tak my tady právě potom budeme rehabilitovat tu monarchii. Budete svědky několika pádů, pokud tady zůstanete. To je skvělý, to je skvělý. Tak se mějte moc krásně a ať se vám daří.